Od 5. do 8. května probíhaly v Boskovicích připomínkové akce k 70. výročí od osvobození Československa a ukončení druhé světové války. Oslavy byly v Boskovicích zahájeny v úterý 5. května u pamětní desky na ulici Hradní. Právě v těchto místech byla 5. května 1945 svržena bomba, která zabila a zranila v samém závěru druhé světové války boskovické občany. O pamětní desku umístěnou na tomto místě se zasloužil Klub přátel Boskovic, který zde pořádá pietní vzpomínky na oběti tohoto bombardování. Hlavní projev pronesla starostka města Hana Nedomová. Scházíme se na místě, kde 5. května 1945 v Boskovicích dopadla bomba a o život tak v posledních dnech druhé světové války přišli i boskovičtí občané. Na poslední dny války v Boskovicích i na průběh leteckých útoků a bombardování zazpomínala paní Jaroslava Kovaříková z Klubu přátel Boskovic. Já se seznámila s tím, jak v Boskovicích probíhaly poslední týdny druhé světové války, tak jak je zaznamenáno v kronice našeho města. Na jednu z válečných akcí v regionu zazpomínal místostarosta obce Suchý pan Ševčík. Památku obětem leteckého bombardování uctili přítomní hymnou a paní Sokolová položila k pamětní desce kytici. Ve středu 6. května zahájilo Muzeum Boskovická vernisáži výstavu Lev Bérovy vily, které jsou symbolem židovského prvorepublikového podnikání v našem regionu. Lev Bérovy žili v našem městě na ulici Plačkově, měli úzkou vazbu na tehdejší židovskou komunitu, sdíleli jejich tragické osudy v temném období fašismu. Ve čtvrtek 7. května byla na Masarykově náměstí netradiční vernisáž výstavy Rodáci z Boskovic a okolí ve službách královského letectva RAF. Důvodem byla přítomnost makety legendárního stíhacího letounu Supermarina Spitfire MK9, kterou zapůjčil Czech Spitfire Club. Zahájení moderoval Marek Paulík, výstavu zahájila místostarostka města Jaromíra Vítková. Přítomní byli i pozvaní hosté, kteří mají vazbu k letcům RAF. Hosty ještě před vernisáží přijala ve víceúčelovém sále Městského úřadu Boskovice starostka města Hana Nedomová. Výstavu o lecích RAF si můžete v Muzeu Boskovická prohlédnout do 14. června letošního roku. Tato výstava doplňuje určitě historii našeho regionu i našeho města, protože zachycuje život a osudy letců, kteří za druhé světové války bojovali v britském královském letectvu. Vzpomínky i krásné, i smutné, pochopitelně. Po 40 letem soužití s manželem, kdy navíc ještě před 2 lety odešel, je to trošičku jako kruté. Jinak samozřejmě par excellence, tady jsem úplně nadšená, co kluci dokázali. Tak jsem si řekl, že si pokusím zjistit, jako kdo působil v Royal Air Force tady v Boskovicích. Jméno našeho klubu je Czech Spitfire Club a ta idea, to motto je We Don't Forget, my nezapomínáme. Zaměřujeme se na připomínání památku našich válečných letců jakožto vzoru. Oslavy vyvrcholily v pátek 8. května na Masarykově náměstí. Na celodenním programu se podíleli město Boskovice, kulturní zařízení města Boskovice, Muzeum Boskovicka, vojenský veterán klub Boskovický sedmizubec, policie České republiky, vojenská policie, 22. základna vrtulníkového letectva náměšť nad Toslavou, 102. průzkumný prapor Prostějov, Czech Spitfire Club, mateřské centrum a DDM Boskovice. V kulturním programu se na hlavním pódiu představili dechový orchestr z Ušletovice, tančíny klub Boskovice, Boskověnka a Boskovická kapela. Vojenská policie předvedla dopoledne a odpoledne efektní ukázkové zásahy při zadržení pachatele unikajícího ve vozidle. Přesně ve 14 hodin prolétla nad Boskovickým náměstím formace 3 vrtulníků z 22. základny vrtulníkového letectva z náměště nad Toslavou, které se ještě jednou vrátili a prolétli v opačném směru. Vedení města se zúčastnilo pietního aktu u památníku obětem světových válek na ulici Hybešově. Po slavnostním projevu starostky města Hany Nedomové položili věnce a kytice k památníku vedení města, zástupci skautu, Sokola, a Českého svazu bojovníků za svobodu.
Všechny připravené akce byly důstojným připomenutím 70. výročí ukončení druhé světové války.